Dobrý den, dnes vám ukážu lymfodrenážní cvičení. A když mluvíme o lymfodrenáži, musíme si uvědomit, že především máme na mysli především práci s bránicí. A protože bránice je vždy součástí našeho hlubokého stabilizačního válce hlubokých svalů, tedy bránice je nahoře, svaly pánevního dna jsou dole, hluboké břišní svaly jsou vpředu, to jsou příčné břišní svaly, šikmé břišní svaly a vzadu máme multifidus svaly zad, tedy hluboký korzet, který nám umožňuje udržovat posturální rovnováhu, být ve vzpřímené poloze a díky této stabilizaci těmto hlubokým svalům je možné optimální dýchání a můžeme předejít jakýmkoliv rizikům zranění a navíc. Proto když teď budu ukazovat cvičení, část z nich bude věnována práci s bránicí, aby se zlepšila její elasticita. Část těchto cvičení bude věnována velmi pohyblivosti a pružnosti hrudníku, protože pokud stěny tohoto válce stuhnou a ztratí pružnost, veškerý tlak bude směřovat do svalů pánevního dna a tím se bude otok hromadit dole, což nám velmi výrazně stíží odstranění otoků a provedení dobré a dodatečné účinné lymfodrenáže. Také musíme pamatovat na to, že lymfatické uzliny se nacházejí v takovýchto záhybech. Ano, to jsou podpaží, tam, kde se ruka spojuje s trupem a obvykle máme ramena v běžném životě stočená dovnitř. Také hodně sedíme a proto se tříselné záhyby také uzavírají. Proto bude část cvičení zaměřena na otevření těchto oblastí, kde se nacházejí lymfatické uzliny a stimulaci zpětného toku lymfy. Takže začneme s dýcháním. A nejdříve prosím mírně poklepeme hrudník. Výborně, můžeme ji také lehce třít. Vedeme ruku do strany, odvracíme se od ní a pomalu třeme od hrudní kosti, třeme například mezižeberní prostory směrem k ruce. Na druhou stranu se stejně tak odvracíme od ruky. Skvělé. Můžete velmi opatrně projít prsty tady mezi žebry, tam, kde se žebra spojují s hrudní kostí. Výborně, dobře. Položíme ruce na žebra. Pokud je těžké sedět na patách, můžete si pod pánev podložit míč, aby se vám sedělo pohodlněji. Ruce na žebra. A při nádechu se snažíme žebry roztáhnout ruce do stran. Při výdechu rukama sbíráme žebra. Nádech. Výdech. Všimněte si, že ramena by neměla pomáhat. Nádech. Pomalu se nadechněte a vydechněte. Zhluboka se nadechněte a pomalu vydechněte. Opakujte nádech a výdech. Pomalu se nadechněte, pomalu vydechněte. Znovu se nadechněte a pak pomalu vydechněte. A výdech, výborně, uděláme 7-10 takových dechových cyklů. Pokračujeme dále a nyní pomůžeme otevřít žebra na jedné i druhé straně pomocí ruky. To znamená, se pohybujeme za rukou do strany, otevíráme žebra, ruku držíme na žebrech a nadechujeme se do ruky a při výdechu ruku spouštíme dolů. Ještě nádech, při výdechu dolů, nádech, výdech dolů, nádech výdech dolů, ještě nádech, výdech a ještě nádech a trochu více opravdu skutečně. A výdech. Výborně. Na druhé straně úplně stejně. Nádech za rukou, nádech do žeber, výdech. Ještě jeden hluboký nádech, pomalu výdech. Ještě jeden nádech, pomalu výdech. Ještě jeden nádech. Výdech. A ještě nádech a výdech pomalu a hluboce. Skvěle.
7-10 dechových cyklů na každou stranu. Natáhneme ruce do stran a nyní se otáčíme za každou dlaní. To znamená, že ruku otočíme maximálně dozadu, nádech a výdech na druhou stranu. Jedna ruka se otáčí na jednu stranu, druhá ruka na druhou. Ruka a lopatka se také dávají do pohybu. Temeno hlavy směřuje vzhůru. Skvělé. Ještě nádech za jednou rukou, výdech na druhou stranu. Nádech a ještě výdech na druhou stranu. Nádech a ještě výdech na druhou stranu. Nádech a ještě výdech na druhou stranu. Skvělé, to je skvělé. Teď si sednu bokem, aby to bylo lépe vidět a pochopit. Při nádechu pomalu a plynule otevíráme dlaně, otevíráme hrudník, ramena, ale přitom a neprohýbáme a bedra. Trochu držíme stažené břicho. Nádech, otevřít hrudník, protáhnout linii přes prsní svaly, natáhnout bradu dopředu. Na výdech kulatá záda. Na nádech se pomalu otevíráme za rukama a na výdech kulatá záda. Na nádech otevřít se a výdech kulatá záda. Nádech, výdech, kulatá záda, zhluboka dýchejte. Výdech, nádech, výdech a nádech a výdech. Výborně. Také 7-10 opakování, také. A dále. Teď dlaně lehce na stehnech. Při nádechu mírně rozšiřujeme ramena. Hrudní koš se rozšiřuje při výdechu. Kulatými zády tlačíme záda dozadu. Nádech. Při výdechu kulatá záda. Nádech. Při výdechu lopatky tlačíme dozadu. Nádech. Výdech, kulatá záda. Ještě nádech. A výdech. A přidáváme pohyb hrudního koše v kruhu. Naším úkolem je jakoby uvolnit hrudní koš. Pohybuje se hrudní segment. Pánev pokud možno zůstává vždy na místě a pohyb v kruhu je opravdu velmi přesně právě hrudního koše na jednu stranu a na druhou stranu. Opatrně. To znamená, že děláme takovou amplitudu, ve které je pohyb příjemný. Jako bychom zkoumali, jak je tento pohyb možný. Výborně, skvěle. Teď je hrudní koš na místě, pracujeme od pánve. Nádech do břicha. Přitom bedra příliš neprohýbáme. Měla by se nám zvětšit vzdálenost mezi mečovitým výběžkem a stytkou kostí. Při výdechu stahujeme břicho, tedy tato vzdálenost se zmenšuje, bedra se protahují. Nádech do břicha, výdech stáhnout břicho, hýždě nenapínáme, nádech do břicha, výdech stáhnout břicho a byt. Nádech, výdech, stáhnout břicho. Nádech, výdech, stahujeme břicho. Toto cvičení je velmi užitečné pro svaly pánevního dna. Včetně velmi pomalého výdechu stáhneme velmi pomalu břicho. A hluboký a pomalý nádech a výdech stáhnout velmi opatrně. Pohyb pánve v kruhu, jako bychom se kostrčí snažili stlačit míč. Jedním směrem a vždycky. Pohyb v příjemné a pohodlné amplitudě, to znamená, že si nemáme způsobovat bolest nebo nepohodlí, jako bychom zkoumali pohyb na jednu stranu a na druhou stranu. Výborně. Skvěle. Dobře. Pokračujeme dál. A teď budu potřebovat buď deku srolovanou do válce a. Teď se nám to bude hodit více, nebo můžeme vypustit pilatesový míč, položit ho, položit se žebry na deku, čelo položit na dlaně a zde se nadechnout. Přesně jako by to byla stimulace směrem nahoru břicha. Nadechneme se do deky, snažíme se vytlačit břicho a zároveň do žeber a zadních žeber.
To znamená, že je velmi důležité, aby dýchání probíhalo ve všech směrech najednou. A nádech do zadních žeber, ještě, výdech, vyfouknout se. Nádech do všech směrů a do zadních žeber a výdech, vyfouknout se. Nádech do zadních žeber, pomalu a zhluboka. Výdech pomalu a kontrolovaně. Ještě jeden nádech, tentokrát ještě hlubší. Výdech. Je důležité se pořádně nadechnout, aby dobře proudila lymfa. Ještě jeden nádech. A výdech. Ještě zadní žebra. Nádech. Výdech. Skvěle. Teď váleček posuneme pod pupík. Skláníme se opět, čelo na dlaních. A nyní nádech dolů do břicha a současně do beder a boků. To znamená, že dýchání by mělo být opět do všech směrů najednou. Nádech do beder a výdech. Pomalu a vyfouknout. Ještě jeden hluboký nádech. A teď pomalu a klidně výdech. Ještě jeden hluboký nádech. A teď pomalu a klidně výdech. Nádech, výdech. Ještě jeden hluboký nádech a pomalý výdech. Skvěle, pokračuj. Děláš to skvěle. 7-10 dechových cyklů. Horní dolní část břicha. Se otočíme, váleček bude pod zadními dolními žebry. Pod zátylek můžete dále lehce položit další polštář, aby se hlava takto nezakláněla. Ruce lehce na žebra. A pokračujeme v dýchání do žeber. Nepomáháme si rameny, do ramen nedýcháme. Jdeme na žebra. Nádech. Výdech, ještě nádech. A teď se úplně uvolněte a relaxujte. Výdech a pomalu nádech a zhluboka výdech, pomalu. Ještě nádech a výdech, pomalu. Stejně tak 7-10 dechových cyklů. Skvěle. Teď tady zůstaneme. Jediné, co můžeme udělat, je odstranit váleček. A tady se pánev mírně naklání nahoru, přičemž se nesmí příliš prohýbat bedra. Nádech do břicha, výdechem přitlačíme křížovou kost k podlaze. Nádech do břicha, výdech, přitlačit křížovou kost k podlaze. Nádech, výdech, přitlačte křížovou kost, ještě nádech a bit more. Výdech, přitlačíme křížovou kost. Nádech, výdech a ještě nádech. A výdech, skvěle, nohy trochu širší. A teď se každé koleno bude postupně naklánět dovnitř. Druhé koleno zůstává na místě. A přitom neprohýbejte bedra. Snažte se cítit, jak se protažení děje po vnější straně stehna. A toto koleno se jemně otáčí ven. Pánev se může lehce a jemně pohybovat za nohou, ale ne příliš, prosím. Opatrné a plynulé, pomalé pohyby zlepšujeme funkci kyčelních kloubů a tím pádem a navíc a také jistě otevíráme tříselné oblasti, abyste dále zlepšili lymfodrenáž. Nádech na jednu stranu a pomalu výdech na druhou stranu, opakovaně nádech na jednu stranu a zhluboka výdech na druhou stranu a ještě nádech a výdech na druhou stranu a pomalu. Druhá noha úplně stejně a pomalu. Dolů nádech, výdech ven a pomalu a pomalu a pomalu. Nádech, pomalu výdech ven. Znovu nádech a opět pomalu výdech ven. Nádech, výdech ven. Nádech a pomalu výdech ven. A ještě pomalu nádech a lehce, opravdu pomalu výdech ven. Skvěle. Dobře, teď budeme opět potřebovat válec. Váleček potřebujeme pro jemný pumping. Nejprve váleček umístíme tam, kde stehna přecházejí do trupu, do tříselné rýhy. Skloníme se dolů, čelo na dlaně. A při nádechu uvolnit břicho do břicha. Při výdechu stáhnout břicho mírně zakroutit. Nádech do břicha pomalu, výdech a podsadit. Nádech, výdech a podsadit.
pomalu. Nádech, výdech, otočit a nádech na chvilku déle. Ještě jednou. Výdech, pomalu. Ještě nádech a zhluboka. Výdech, pomalu. Nádech, výdech a nádech, pomalu a zhluboka, pomalu a zhluboka. A výdech. 1-2 minuty provádíme toto cvičení. A pak překládáme váleček z jedné strany do tříselné rýhy a stále se spouštíme dolů a zde je velmi malá amplituda, jako bychom se lehce houpali dopředu, dozadu. Vytváříme takový malý pumping. Dopředu, dozadu, právě v tříselné rýze a to několikrát jemně opakujeme. Opatrně, nikam silně netlačíme. Snažíme se úplně uvolnit nohu a nechat váleček pomalu stimulovat lymfu. Ano, také 1 až 2 minuty. Poté přemístíme váleček na střed stehna a opatrně se posuneme za koleno do strany. Také nikam silně netlačíme. Opatrně, velmi jemně se posouváme za kolenem. Velmi opatrně se vracíme se. Ano, posouváme se a jemně, velmi jemně vracíme se zpět. Skvěle. Teď váleček zůstává v tříselné rýze a koleno dole. Zvedáme chodidlo nahoru. Pomalu zvedáme chodidlo nahoru a pak ho opět pomalu spouštíme dolů. Tento pohyb opakujeme několikrát nahoru, dolů. Výborně. Stejně tak po dobu 1 až 2 minut provádíme totéž na druhou stranu těla. Umístíme váleček do tříselné rýhy a velmi opatrně s malou amplitudou pohybujeme válečkem dopředu a dozadu po dobu 1 až 2 minut. Poté váleček přesuneme do středu stehna a opatrně pokračujeme za kolenem, kde postupujeme stejně tak po dobu 1 až 2 minut. Následně necháme váleček v tříselné rýze a zvedneme chodidlo, přičemž koleno zůstává dole. Velmi jemně a opatrně provádíme tyto pohyby, abychom zajistili správné provedení cvičení. Je důležité dbát na to, aby pohyby byly plynulé a kontrolované, což pomáhá. Nikde speciálně netlačíme. Speciálně nahoru, speciálně dolů, speciálně. Výborně. Teď nyní umístíme váleček. Máme podpaží a nyní váleček má přední svalový váleček a zadní svalový váleček. Teď si lehneme na zadní svalový váleček a to hned. Spodní noha je ohnutá v koleni, horní noha je rovná, ruka před sebou zajišťuje. A velmi pomalu a opatrně začínáme pomalu a opatrně pohybovat nahoru a dolů. Velmi jemně dáváme váhu těla na váleček a jako bychom roztápěli plastelínu. To znamená, že se vůbec nepřeháníme a nepřepínáme se a vůbec se netlačíme. Dlaň na týl. Při nádechu otevíráme za loktem, bedra neprohýbáme, při výdechu táhneme loktem dolů. Při nádechu se za loktem otevíráme, při výdechu dolů. Nádech, pomalu výdech dolů, pomalu nádech, pomalu výdech dolů, nádech, výdech dolů a lehce pomalu nádech a výdech dolů. 70krát na jednu stranu a stejně tak například děláme s druhou stranou tímto způsobem. Spodní noha je ohnutá ke koleni, což nám pomáhá udržet rovnováhu. Pomalu a kontrolovaně se pohybujeme nahoru dolů, stejně jako předtím. Skvěle. Dlaň na týl. Při nádechu za loktem, při výdechu loket dolů. Nádech, výdech dolů, nádech, výdech dolů, nádech, výdech dolů
a znovu. Nádech. Nádech, výdech, nádech. Výdech a nádech a výdech. Skvěle, dobře. Takže jsme právě provedli malý soubor různých cvičení, která byla navržena speciálně k tomu, aby stimulovala lymfatický systém a zároveň zlepšila naše dýchání. A všechna tato cvičení, pokud se opakují denně a pravidelně, odstraní výrazně otoky, lymfa začne lépe proudit a celkově stav kůže a měkkých tkání bude mnohem lepší a celkově zdravý. A tím pádem to bude prevence celulitidy, toho, čeho se snažíme zbavit, nebo toho, co se snažíme předejít, aby nezačalo. Prevence celulitidy je důležitá, protože celulitida je něco, co nechceme mít, a proto se snažíme tomu předejít.